V Městském muzeu probíhá výstava leteckých modelů ze sbírek pana Antonína Strejčka. Na výstavě můžete vidět nejrůznější modely letadel, od těch nejstarších letajících strojů až po ty dnešní nejmodernější letadla. Jsou zde vystaveny krásné modely balónů a vzducholodí, modely nejstarších letadel, například Kluzák z roku 1895, letadlo, které postavil se svými bratry aviatik Evžen Čihák, letadlo Jana Kašpara, letouny německé i sovětské výzbroje z druhé světové války i modely současných letadel. Pan Antonín Strejček je nejen modelář, ale zabývá se i historií letectví, takže jeho výstava modelů je doplněna dokumenty, fotografiemi a písemnostmi, ve kterých jsou podchyceny historické události vztahující se k jednotlivým modelům. Najdeme zde i dokumenty o letcích, kteří létali za druhé světové války na západní frontě. Mnozí z nich položili život za naši svobodu. Celkem je v muzeu vystaveno skoro 300 modelů nejrůznějších letadel. Některé modely pan Strejček dokonce vlastnoručně vyrobil, neboť na trhu dostupné nebyly. Zvláště u modelů prvních letadel sám navrhl poměr velikosti a vyřezával je ze dřeva. Pan Strejček pracuje také s mládeží, vede kroužek mladých modelářů. Několik úspěšných modelů, které zhotovili právě členové kroužku, je zde také vystaveno. Tuto krásnou výstavu, nazvanou Z historie letectví, můžete zhlédnout v Městském muzeu ve Vrchlického ulici. Otevřeno je od úterý do pátku, od 9 do 12 hodin a od 13 do 16 hodin. V neděli pak od 13 do 16 hodin.